Takže jeden z tématů vlastně této konference je, nazývá se to Ahimsa Milk, v překladu je to mléko, které je získáváno od krav nenásilným způsobem, čili ty krávy, které u nás vlastně na našich farmách produkují mléko, tak nikdy nebudou zabity, tak to je jeden z takových témat naší konference, jakým způsobem vlastně strategicky rozšířit tuhletu myšlenku, aby fungovala na všech našich farmách a byla opravdu funkční a produktivní. A samozřejmě pak jsou jednotlivé prezentace jednotlivých těch projektů, jakým způsobem oni hospodaří a jak naplňují jednotlivý vlastně tyhle ty cíle ekologického hospodaření. Je tu asi přes 40 hostů z celého světa a je to pro nás taková inspirace si vyměnit zkušenosti. Samozřejmě na závěr tyhle ty konference pak proběhne takové hlasování, kde bude vlastně konference příští rok. Že letos jsme byli vybráni my, takže zase nějaká část Evropy, kde bude příští rok probíhat tuto konference. Zároveň bych rád vlastně pozval k nám na farmu, abyste si vlastně mohli prohlídnout tenhle ten funkční projekt, který už přes 30 let se věnuje právě tomu, že produkujeme mléko a naše krávy nezabijíme a můžete vidět, jakým způsobem se dá tohle dělat, tenhle ten způsob hospodaření, používání hnojiv nebo zabíjení zvířat. Takže jste zvaní, můžete se přijet podívat, každou neděli máme den otevřených dveří, můžete si prohlídnout naše pole, mlín, krávy a ochutnat vegetariánskou hostinu. A pokud máte zájem a chuť, tak můžete s něčím prakticky pomoct.